teď jdu zápasit o titul v největší, nejlepší české organizaci. Porazit Piráta a získat titul pro mě znamená získat cenný skal. Ukázat se českým fanouškům, který mě neznají. A Carlose Vemolu dostat do kouta. Jsem úplně ready zbít Piráta. V Oktagonu je nový král. Z Anglie přijíždí Ashley The White Wall Grimshaw, který je veden jedním z legendárních bojovníků, Bradem Pickettem. Grimshaw má na svém kontě 20 vítězství. 19 z nich dokázal ukončit před limitem. Je to veterán Bellatoru, šampion UC MMA a také Cage Gladiator. I'm a boxer, striker, jiu-jitsu specialist. I'm pretty much all round amazing. I've had enough fights and done enough years. There's nothing I haven't seen. Majitel černého pásu v brazilském jiu-jitsu má po dvou porážkách v Bellatoru velkou chuť na vítězství, které by mohl získat na půdě oktagonu. Bahník mu však bude určitě nepříjemným soupeřem. Když jsme ji viděli naposledy, dokázal Kuba Bahník porazit Rona Beckera hned v prvním kole. Jeho příprava probíhala jak v domácím gymu ASA All Sports Academy pod Patrikem Kinclem, tak také v polských gymech. Konkrétně na této soupeře byla příprava krátká. Dozvěděl jsem se soupeře 14 dní zpět. Zaměřil jsem se víc na wrestling, na obranu proti takedownům. Bahník si věří především v postoj a touží připsat své zatím největší a také 7. vítězství kariéry. Ashley Grimshaw, der 33. Profikampf seiner Karriere, kommt gerade aus 2 Niederlagen bei Bellator. Dort musste er eine Punktniederlage einstecken gegen Andrew Fisher, letztes Jahr im Oktober. Und insgesamt 20 Mal konnte er schon als Sieger den Cage verlassen. Entschuldigung, Korrektur, das ist sein 34. Profikampf hier. Sein Gegner hat weitaus weniger Erfahrung. Da hinten sehen wir Brad Pickett, eine absolute Legende. Hat also gute Unterstützung mitgebracht in die Höhle des Löwen. Ist schon ein bisschen ein älteres Semester mit seinen 39 Jahren. Die Frage ist, kann er es noch? Er trainiert beim Great Britain Top Team. Vor seinem Auftritt bei Bellator war sein letzter Sieg, seine letzte Niederlage vielmehr, bei Cage Warriors gegen einen gewissen Paddy Pimblett, der mittlerweile auch in der UFC ist. Hat also schon ein bisschen was gesehen. Im MMA ist der Veteran und will dem Jungspund zeigen, dass Erfahrung in diesem Sport sehr wichtig ist. Die Leute, die es nicht wissen, Octagon ist nicht nur Veranstalter von großen Profi-Events wie diesem hier, sondern hat eben auch eigene Amateur-Events. Genau dort hat dieser Mann hier seine ersten Schritte gemacht. Jakub Banik
War als Amateur nicht so erfolgreich. Von seinen 3 Kämpfen konnte er nur einen gewinnen. Zwischendurch auch mal geboxt als Profi-MMA-Kämpfer. Hat er 10 Kämpfe, davon 6 gewonnen. Zuletzt konnte er einen Erstrunden-Knockout in der ersten Minute einfahren hier bei Octagon 25. Gegen Ron Becker. Zuvor hagelte es bei Octagon 15 im November 2019 eine Niederlage, ebenfalls in der ersten Runde. Also einer, der durchaus bereit ist, einen Schlag auszuteilen und dafür einen zu nehmen. Und am Ende fällt ein Mann. Muss sich natürlich heute mit einem sehr viel erfahreneren Gegner herumschlagen, im wahrsten Sinne des Wortes. Hat aber dafür, und das sehen wir jetzt gleich in der Gegenüberstellung, auch 11 Jahre Vorsprung auf seiner Seite. Das legt sich auch bei den Buchmachern nieder. Wir sehen es unten eingeblendet. Die Erfahrung überwiegt offensichtlich. 4,73 für Grimshaw, der 10 cm kleiner ist als sein Gegner. Den Rest erzählt uns einmal der Ringsprecher. Dámy a pánové, máme před sebou druhý zápas dnešního večera. Lehká váha, 3 kola po 5 minutách a vaším rozhodčím v oktagonu je Pavel Touš. Pojďme si představit oba muže. Nejprve Modrý roh. 39 let, 173 cm, 69,75 kg na váze. GB Top Team pod trenérem Bradem Pickettem má na svém kontě 31 zápasů. 20 vítězství, z nich 18 ukončil před limitem a 11 porážek. Anglický veterán za Anglii dnes večer v modrém rohu. Ashley the White Wolf Grimshaw! Červený roh, 28 let, 183 cm, 70,7 kg na váze. ASA All Sports Academy pod trenérem Patrickem Kinslem má na svém kontě 10 zápasů, 6 vítězství, z toho 5 KO a 4 porážky. V červeném rohu dnes večer za Česko Jakub Bahňas Bahník! Fighters, 3 round, 5 minute, only fight rules. Fight active, fight fair. Touch gloves, good go by, please. Zweiter Kampf des Abends hier bei Octagon Prime 4. Der erste hat schon mal den Abend ordentlich eingeleitet. Wenn die beiden hier mithalten wollen, dann müssen die Gas geben. Grimshaw sofort die Käfigmitte eingenommen, nimmt da schon mal Maß mit einem Frontkick. Sieht ein bisschen bulliger aus als Wachnik. Oh, guter Treffer! Was für ein Kick! Das Ding war gerade noch so legal, aber wenn ich das richtig gesehen habe, dann war er legal und da haben sich die Buchmacher mal ordentlich geirrt. Wird eben noch geschrieben von Hassan Massan, fast 5er Quote. Ja, aber auf dem falschen Mann offensichtlich. Da hat Jakub Bahňák kurzen Prozess gemacht mit dem Engländer. Schauen noch mal rein. Die rechte trifft, die linke hinterher und zack, da ist er noch nicht am Boden. Das heißt, der High Kick 100% legal. Wahnsinnsaktion hier vom Tschechen. Wir sehen noch mal, die rechte trifft schon. Und da der High Kick, genau das Schienbein ins Gesicht. Und Ashley Grimshaw wird da gerettet vor mehr Schaden. Rechte ans Kinn, linke ans Kinn, rechte hinters Ohr. Zack!
Der Kick. Ordentlich gemacht. Das hat er sich anders vorgestellt. Der Veteran in seinem 34. Kampf gegen jemanden mit seinem 11. Kampf nur. Hier nochmal, weil es so schön war. Diese Vierer-Kombo, von der drei Schläge gesessen haben und dann... Ja, die Fingerspitzen waren auf dem Boden. Die Fingerspitzen waren leicht auf dem Boden. Jetzt kann man natürlich drüber streiten. Und ja, ich würde sagen, es ist legal. Es ist legal, der Kick war auf dem Weg, als der Gegner noch nicht am Boden befindlich war. Also die Initiationsbewegung war vorher. So, hier nochmal aus der Position. Und zack. Also ich würde sagen, das ist haarscharf, aber es ist noch im erlaubten Bereich. Wir schauen nochmal rein. Vorstoß und dann achten wir mal auf die rechte Hand und die rechten Finger. Hier sind sie noch nicht am Boden, noch nicht. Jetzt, kurz, also ich würde sagen, kurz bevor er den Boden berührt, bekommt er den Kick tatsächlich. Kann man aber keinen Vorwurf machen. Aus meiner Sicht geht das in Ordnung. Dámy a pánové, sledovali jsme neuvěřitelný zápas. 43 vteřin to trvalo, než si 6. KO a 7. vítězství v kariéře připisuje Bahňas Kuba Bahník. Gratulace, příteli. Tak vlastně my se můžeme podívat skoro na celý zápas, protože to nebude trvat moc dlouho. Tak pojďme si pustit ty inkriminované momenty a proveď nás vlastním komentářem, co se tam dělo. Hele, komentáře, měl jsem respekt z jeho wrestlingu, z jeho země, dával jsem na to pozor. A když už jsem ucítil, že jdu k němu, že můžu, tak jsem tam poslal ten hák dlouhou zadní, viděl jsem, že jsem to trefil a zakončil jsem to nohou, no. Ta noha, která teď přišla, byl to reflex vlastně, a nebo si stihnul v hlavě říct, pane Bože, jestli náhodou už není jako na zemi? Viděl jsem, že to chci dělat. Viděl jsem to. Viděl jsi, rozumím tomu. Rozhodčí posuzovali, jestli náhodou nebyl Ashley Grimshaw vlastně už uzemněn, jak se říká v MMA, ale ani náhodou to, že se prsty lehce dotýkaly podlahy, nic neznamená, bylo to v pořádku, naprosto čisté. Takže fantastické KO. Cítil jsi už po tom prvním protaženém zadním úderu? My jsme opěvovali to, že když ti to jde, tak máš neskutečně protažené ty boxerské údery a že to dokážeš fantasticky trefovat. Cítil jsi po té pravé, že je v podstatě konec? Cítil jsem, že jsem ho trefil. Cítil jsem to. A umím dobře trefit bradu a tak to padlo. Umíš dobře trefit bradu a tak to tam padlo. Někdo další v lehké váze, kdo by tě zajímal teď po tomhletom dalším skvělém výsledku? Dvě vítězství v řadě, dvě KO? Ale žádný jméno nemám. Koho mi dáte, koho mi nabídneš, tak toho vemu. Tak jo, tak... Patrik Vůči, dej mi někoho z žebříčku. Jsem tam nějaká 15, doufám, že se teďka posunu, tak mi dej nějakého borce, co je přede mnou. Dobře, tak určitě dám. A ještě jednu, myslím, že za tento KO si konečně zasloužím ten výkon večera. Myslím si, že so far so good, zatím vedeš určitě. Jo. Kuba Bahník, gratulujeme! Těžší už víceméně z toho divizi jsou. Krásná pozice pro Davida Torreoty. Jak to je konec? Kozma se znovu vyšmykl. Tak to je neskutečné. Celá hala stojí. Titul OKTAGONu mi nikdy nevezme. OKTAGON se vrací do nejtvrdšího města republiky. No a teď je samozřejmě na řadě otázka, proti komu bude Kozma obhajovat. Poprvé v historii MMA se šampion dvouváhových kategorií pokusí o to, co ještě nikdo před ním nedokázal. Já jsem zápasil na celém světě a nikdo mě nepoznal.
23 submisí má na svém kontě Ivan Buchinger. Buky je speč, kámo, tohle je zvíře. Půjdeme dolů, já si myslím. Mám jeden opasek, tak chcem ten druhý. A další tvrdá prava. Tak to je neskutečné, loket. A novým šampionem je Ivan Buchinger. Mr. Kozma, možná, že přijdem. Legendární Ivan Buchinger vyzve nespochybnitelného krále a dosud jediného šampiona této váhy. Davida Kozmu. Růžový panter je v oktagonu s 9 vítězstvími bez jediné porážky. Když nevyhraju, tak to bude trošku ostuda, že mě porazila 6-6. Kozma ještě zasahuje tvrdou levou a je konec. Ale nemal ještě zápas Buky. Kdyby na síly přibíral, tak prostě v té váze není zvyklý. A ten zápas půjdu 100% vyhrát. Vím, že já jsem ten, kdo může získat ten třetí opas. A chybět nebudou. Ostravští rodáci. Matěj Kuzník, tvrďák Jan Široký a bývalý titulový vyzivatel v těžké váze Daniel Dittrich. Vítězové reality show Octagon Výzva Karol Ryšavý a Roman Paulus. A v neposlední řadě zápas, ve kterém to opět bude osobní. Z nějakého toho kamarádstva už se upustilo během 5 sekund. Kdybych měl umřít, kdybych měl být diskvalifikovaný, on nevyhraje v Ostravě. Ostravar Arena. Poslední lístky v síti Ticketportál a živě na octagon.tv.